Tchau, Zairo! Ty vole, blbej, ty si ale kráva, co pak nevidíš, že zahývám doleva? Ježišmarja, člověče, možná jseš ty! Trne jede, ty neumíš jet, ty zauťáke, tak jezdí s krávama! Ty idiote, ty kretene, ty upotete, vidíš, že jdu doleva, člověče, prosím tě, buďte klaska vůni! Ty jsi zvyklý jezdit na Strniště, a ne na Praze, člověče! Že tě vůbec počít do Prahy, ty! Prdele, ty, jeli to venkovský, ty křupané vyžranej, co to leze za volan, když patří za hnoják, ty snope, buranská pitomá, šašek, počmáranej, jeden zatracený. Odkaz. Člověk se dře jak otrok z pyramidy. Než tě potká takovýhleho vola, Ježišmarja, kde je na světě spravedlnost? Kde? Pospíchám, jo? No co je? Hrozně rád tyhle ty spací panáky. Hej! Pánové, jak v tomhle co můžete dělat? Povídám, že si nedáte ten slubíš k oknu. Jo, to já bych rád udělal, ale s tímhle stolem nikdo nehne. Tak hele, jděte víc stranou. Ještě víc. A dejte na sebe pozor. Víte, on ten stůl je moc těžký, dobře zasazený. Dub. Když si tady byla dílna, co vydělávali kůže. Hlavně prej hady. To já znám jednoho kanovníka, co je tady u svatého Petra, jestli jste tam někdy byl. Ve středu a v pátek mu nosím uhlí. On nemůže na nohy. No jo. Tak s tímhletím je potřeba, člověče, díkou se hrál. Aspoň za začátku. Pořádně trhnout. Ježiši Kriste. Cína, co má tohle znamenat? Člověče, jak jste si tohle mohl dovolit? Dal jsem vám snad k tomu příkaz. Takovej bordel a v pracovní době. Všecko zpátky na místo. No tohle si odskáčete. No tak, slyšel jste? Já vás neznám, pane. Poslouchej, jestli cekneš, ještě jediný slovo ty asociále.
tak ti rozbiju o hubo na padre, ti rozumíš? Takže jí máme svoji zodpovědnost. Kde tu máte hajzel? Tam. Co si to dovolujete? Otevřte! Zach. Martin. Zach. Cína, říkaj mi Lájošek. Hele, ty si seber pinko. A jdem. Lášku. Cína! A jemu řekni, že ti může políbit prdel. Vylezte mi na záda. To je všechno. Já tam taky bydlel, Martine, já opravdu nevím, kde budu spát. Jo, kamaráde, to já nevím nikdy. A nakonec mám vždycky nohy v teple. A je, soudruzi, pojďte dál. Tady je všechno v nejlepším pořádku. Pojďte do kuchyně. Mamina vám dá kafíčko, tak jděte, soudruzi, jděte. Nesežere. Za to ti ručím, to ti nesežere. Bardálové, jakýho mám závozníka? Fajnovýho. Máš prachy. Aspara! Rundo! Pro všecky! Pijem na zdraví, svobodný člověka. To je angorská? Já nevím, moja takhle jednou přišla ke mně po ránu. Zažiješku Krista? Chvilku kouzelničil u Kluckýho, ten je pěstuje a vědecký. A máš vidět ty balíky, kamaráde, zvláště pak od opuštěných ženských. Čistokrevný kotě za zlatý prsten, to je normálka, tomu věř. Jo, Lájo, ty nemáš ženskou, která by na tebe čekala? Máš pyžamo. Bez kytky k dámě nejdu. Ne. Co? Za mnou. Co? Pánové, za mnou. Počkejte, volové, růže z památníku se co? No stříhaj. Jo, stříhaj, co? Čím? Vidlema. Mně přišla stříhaná kytka na svatbě zrovna tolik, jako 3 mísí vlašského salátu. S kamarádama vždycky ušetříš. Mně už nic nezbylo. Však my taky už nic nepotřebujeme. Jo, to koukaj, co, tak jdem. Hele, Martine, my počkáme dole. No to by se mě teda urazili. U nás jsme na návštěvě zvyklí. Pam, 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 pam. Já přijdu za tebou. Martine, ty jsi ženatej? Že váš, od nepaměti. Dívenko má, pam, pam, pam. Nás nikdo neuvidí, až bude tma. Já přijdu za tebou. Takovej šmajch kabinet, to když já v 48. vozíval v obecním domě pražského primátora do druhého patra, to nebyl vejtah, to byl salonek, u mě vytapecírovalej. Musíme trošku povyskočit. Raz, dva, tři. Mládí člověka tak divně poznamená. Mám sice rád Debussyho, Hindemita, Ravela,
Ale Smetana, to je snad důvod, proč nemohu žít někde jinde. Říkal mi dneska náš primář, že vás nechápe. Mít nabídku na profesora chirurgie na Bostonské univerzitě a rozmýšlet se. Nejlepší by mě takový, co se s nima stříhají psi. A tady musí být někde ty sterilizovaný. Zdrhá jak litva. Těžký, kde? Prometařem se. Dobrý večer, Martine. Dobrý večer. To jsou moji přátelé. Pan profesor Vondrovič. Těší mě. Nositel řádu práce. My jsme přišli jenom pro nůžky. Jo, jenom pro tohle. Jinak prosím. Padej, padej. Poklona. No, jsem. No. Dobrý. Co? No, ale. Pánové, já zpočkáte, cože? A už jo ty boty, Martine, jezdecký boty. Jezdecký boty, no. Vole. No. Vole, jezdecký. No. Potřebujeme kytici, Joško. Nůžky jsme si přinesli. A to je teďka taky tvůj kamarád, Lájošek Cína. Dobrý den. Dneska je zvláštní noc. Chytil jsem na čerstvém hrobě mladýho zajíce. Kamaráde, to je pan světa, to je dobyvatel, rozumíš? Přijdu domů, kopnu do dveří a hned jí vrazím pár facek, rozumíš? A jak začne diskutovat, káča jedna, rozumíš? Tak hlavu do škopku s vodou. Pak tě miluje, lasice jedna. Vašku, řekni mi. Co ty máš na světě nejradši? A? Hory. Zasněžen hory, Martine. Jednou jsem tam byl. Jako kluk. Hory! Jsem připraven, pánové. Osmnáct let, pánové. Byla ze tří dětí. Nějaký študáky vyštval do Prahy a ona dělala servírku u fleků a dávala mu všechny peníze. Když vyštudoval a dostal prýma flek, tak prý mu byla málo rovná. Měla v sobě dítě, když ji vytáhli a ještě mu odkázala těch pár stovek, co po ní zůstalo na světě. Byla to její poslední výplata, pro kterou už si nešla, pánové. Tak to je tedy láska. Finito. K téhle kytici, když se nějaká ženská přivoní, skolí tě do postele. Pánové, dnes v noci je všechno osudový. No, tak ještě. To už se něco takového hodná. Dobrý, no. Je, pánové, viděli jste to? Já to nepřeju. Štěstí je u nás stálým hostem. Štěstí je u nás stálým hostem. Samuel, musíš přivést častěji spány. Jo, pánové, pravý Japan, to byl artikl. 100 kusů 3,30 a krepový papír ve 20 barvách.
a ne jako dneska. A kladívkový čtvrtky, ha, pánové, ty jsem kupoval na vagóny. Thank you. Very much. Není zač. Pánové. Pánové, já na něj sázím. To bude kau. Tohle mě připomíná jeden fór, já vám ho řeknu, jo. Haló, lady. Hajdy vole. Děkuju. Prosím. Která je tvoje, Samueli? Obě, kamaráde. Obě. Hilde byla v krámě, Roubíčková ve skladu a já držel kasu. Naučili se to ode mě. Teď držej kasu v obě a mě u huby taky. Uhádi krávu, já jsem strašně zdravé. Tak hele, sleduj mě. Na konci chodby jsou schody. Kruci, ono je zamčíno. Ale tak tadyhle dveře do kuchyně. Jak vejdeš, tak se nezapomeň přes od, rozumíš? Na tohle ona háklivá. Pod schodama na půdu je štělářek na boty. A ještě jednou. Bacha na přijatelný úvod, rozumíš? Na první okamžik. Člověče, takovýhle štěstí to ti bude každý závidět. Tu kytku strč do chalupy jako první. Tak a sip. No tak. Já nemůžu. Vždyť já u sebe nemám ani občanský průkaz. Ale bych zapomněl. Jmenuje se Magda a má zlatý srdce. Šš, opatrně. Je, Magdičko, dobrý večer. Pání. Magdičko, mě je rozum. Martine, ty lumpe, kdy jsi měl přijít? No, tak jsme se trošičko... A to si dovolíš tady, když jsem v tomhle stavu? Pozdě, Grázové! Jeden jako druhé! Ale už to mám dost! Pustě, už dost! Slyšíte? A ty tu lumpe si myslíš, že ty mi pohád se rozhodu věřím? Ale už to mám dost! 10 let, už 10 let je ta žádost! Ale už to mám dost! Magdičko, Magdičko, rozum, chceš to vysvětli, prosím tě. Utíkej! Anděli, ty jsi úplně zbavená, vyslovo, tak... Magdičko, neblázni, koukši si... Magdo! No, ty jsi úplně blbá, Magdo! Co? Zahřeš tu! Lízo, pojď sem. Pojď sem. Co tu děláte, pane? Kotě, kotě. Zaběhlo sem, ale nevím, jak. Opravdu, paní. Je tady pod kanapem. Opravdu. Fakt. Vstaňte. Vy jste Martinův kamarád? Budu teď s ním jezdit. Jako závozník? No ano. Aha. Když už jste se zul, na ulici spát nemůžete. To bylo pro vás, paní. To jste někde ukradli, že jo? Přineste mě za chvilku do ložnice. Tady je váza. Samá díra. Martine, ty jsi vlastně velký kouzelník. Ba ne, hoši, Martin je vlastně obchodník. Než přišel bankrot, přijal tichýho společníka. Tak to teda ne. To je náhodou moc dobrý kamarád. Kamarád, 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 kamarád. Kamarád.
Podržet Danku? Maminko, kdo je to? Já jsem váš tatínek, jo? Já jsem váš tatínek. Budete mě muset poslouchat. Tak, děti, je na čase a jde se mít? Pořádně, slyšeli jste, co maminka povídá. Podívejte se na mě. Vidíte, jak do toho mě jako tatínek? Já. Za chvilku přijde pro mě Martin Magdo, prej to hned zařídí, aby mě vzali. Má u nich v podniku velký slov. Prosím vás, paneza, pěkně vás prosím. Běžte si kam chcete, jenom se nám tady neukazujte. Tady máte 300 odměry a báječnej posudek. A prosím, ať už jste pryč. Tím končím tvá Máňa. Máš štěstí, vole. Chtěli tě jezdit na hůl, ale... Já řekl řediteli, aby si jezdil s nákladňákem sám. Martina. Martina, ty jsi... O dobrý šofér jadecká nouze, rozumíš? A já mám ohromnej kádrovej posudek. Musím myslit, říte, když tam něco vyplázu, že se posteru. Jo. Jo, hoši, to máte tak. Kde se špatně kšeftuje, tam hned rostou úředníci jako houby po dešti. Já například měl celou administrativu tadyhle. Já na ně dřu. A oni o mě rozhodujou. Ještě mě urazili. Hele, měl bych pro vás kšeft. Bílý kvádra a pojízdnou příboudu. Za mnou vždycky přichodili, to by se mi líbilo. Koukej, Lajušku, vyjednej to, já tě dělám svým tajemníkem, jo? A kup. Hele, ještě flašku. Jo? Kilo mám v pravý kapse. Chtěli ho utratit, Magdo, ale udělám mu ohrádku, on bude dobře hlídat, viď? Větší plášť tam neměli, babečku. Strejda Samuel, strejda Samuel! Mami, to je určitě strejda Samuel. Ukáž? Ukáž? Zkrátíme. Ukaž záda. Mami, to je strejda Ježka. Strejda Ježka, strejda Ježka. Je, hele, děti, jsou to ještě karamely. Nedám. Nikomu nic nedám. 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 Tak, dětka, dost už, pojď. Tohle to je dobrý. Akorát zkrátíme rukávy a přešijeme knoflíky. Hm? Jo, a tohle to vrať Martinovi, zapomněl to tady, když se stěhoval z krejcárku. Střecha by se měla spravit, Magdo. Zdá se, že teče. Tou putinskou bránou šel vojáček s pánou na ramenou hvězdičky. To by je jak jeli, ani se mu nebude. Tuhle barvu jsem měla vždycky nejradši. A tohle? Tohle máš na doma. Prima. V zimě hřeje, v létě chladí. Ha? Mami, Bertini, mami, spát. Tak, děti, slyšeli jste, co říkal tatínek, no? Honem šup, jdeme. Šupky, šupky do postýlky, raz, dva, raz, dva. Jsi šťastný? Ano, jsem šťastný.
Opravíme střechu a pojedeme v zimě na hory. Mám na knižce 10 000. Kdybych se znovu narodila, tak jezdím na koni. Škoda, že to nedávají častějc. Ale počítat umím. Mám tě ráda, opravdu. Pořád víc. Všechno, co tu je, je stejně moje jako tvoje. A mohli bychom zasadit jabloňku. Babička to tak dělávala. Hm? Já to myslím na dosmrti vážně, Magdo. Raz, dva, tři, Bertiny! Magdo, to myslím na dosmrti vážně. Magdo, nech toho. Magdo. Tisíce. Vypadal, že jsi neviděla ani na pivo. Nepách, dnes musí ženská hospodařit. Žádné zbytečnosti. Kanape, elektrická trouba, něco dětem na knížky. A tady... Tady je počinek na naše hory. Teď jdi na chvilku do pokoje, Magdo. Ti, běž. Už. Hlavně mužský. Vždyť jsem tu dělala servírku. V noci jsem nemohla spát. Ruce a nohy jako dřevěný. Smím prosit? Ano. Je to tango nebo polka? O to se nestarej a drž se mě. Je. Jsem v tom lájo. To dostanu vždycky chuť na okurky. Opravdu, Magdo? Mísu nakládaček! Magdo, já od tebe nikdy neodejdu. Přísahám, nikdy. Ty můžeš mít ještě ženských lájo. Ty můžeš mít ještě ženských na každém prstě 10. Půjdu počkat na autobus. Kovej, 10 minut je tady. Lajdo, měj rozum, počkej tady. Teďko má rozumí. Napřed se vypravoval jako poutník do Mariace a teď mě prohání. Ty neseš na čele pelotonu a ulákáš. Kamaráde, mě už není 30, víc, co to spotřebuje energie. Tyhle Bělkovice nejsou pro mě.
Tak já ti platím chštiny, kamaráde, jo? To nejde, Martine, to já nemůžu. A kdyby? Ale už kdyby to byl kluk. A kdyby jsi mu dal jméno Martin, tak já mu dám 5 000 za knížku, jo? Tak sakra, kluci, co je? No jsme druhý, co? Šlajpů! Zabrzdí to nádhero! Počka! Tak pojď. To se musím. Tohle tomu se vyznám. Kam pak? Dítě. No dítě. Tam smí jenom otec. Tak jdi. No jo. Lodi. Pardánové, vsadím se, že to bude kluk. Jo. Prosím vás k porodnici. Ano, tudy. Děkuju. Prosím. Sestřičko, prosím vás, jdu za paní. Kdy jste pan Sýna, že? Ano. Tak vás za rodičkou nemohu pustit, pane. Nechce nikoho vidět. Sama mě o to prosila. Ale já jsem... Já vím. Ale jestli chcete, dám tam vaši paní kytici. Nemohu bych to aspoň vidět. Je tam jistě. Vidíte. Podívejte se, pane Cína, ať teda víte všecko. Tak je to tenhle. Ten černej. Ale je to kluk, pane Cína, kluk jako Bůh, výstavní děcko. Je krásnej, strašlivě krásnej. A víte, jak se bude jmenovat? Martin. Tak se jmenuje můj kamarád, víte? Kdo? Magdo, vzpomínáš si? Tak už nebreč, Magdo. Už jdou. Jo. A živio. Mutace po mamince. Magdin táta byl černej. Vy to nevíte? Dělal na bubny takovej brajgl, že mohli propustit půlku kapely. No je to tak, Magdo? To je vás tak málo? Hrome, měli jste objednáno 30 řízků. Co mám s nima dělat? Pak jestli kdo dostal, mlčte. Platilo se za předem, ne? Všichni jsme synové a dcery dobrotivého nejvyššího. Který sídlí na nebesích a který nás všecky stvořil k obrazu svému. Bravo. Martine, pojď na mou hruď. Přátelé, jste mi tu za svědky, jak jsem mu to zavázané. Výborně. Martine, kde jsi? Martine, pojď sem. Martine, teď si dáš s Magdou solo. Kurva. Pojď, Magdičko, dáme si spolu solo, my a snad nám to zase jednou vyjde. Pojď. Počkej, no. Martin solo. La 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 la
Hanka, vezmem se a uděláme děti. Pojď. Jdem ke mně. A nezačneme. Ne. Jo! Co snímám ve světě bez útesů, nevím, kam padám, snad bych asi rád nemám stát. Prosím vás, nic mu neříkejte. Bylo by to pod vaši úroveň. Já se vám obdivuji, paní Kateřino. Tak jak se máte, Martine? Život je těžký, pane profesore. Já bych chtěl mít vaše mládí, Martine. Abych nezapomněl, paní Kateřina vám vzkazuje, že máte zítra vyklepat koberce. Vůz si dnes vezmu. Prosím tě, boty, Martine. Kateřino, mám rád jasno. Jestli se chceš rozvést. O to přece nejde, Martine. Pan profesor se rozmýšlí, co? Přesně tak. Ty jsi byla vždycky hajzla. Vždycky na doktory. Hlavně, že ty jsi mě za nima vodil na potraty. Co tedy vlastně chceš? Kdybys mohl na čas zmizet. Zmys. Buď aspoň jednou kamarád. Ty tu umíš vozit. Zblížit se s dělnickou třídou je první předpoklad k výchově budoucí inteligence, pane. A jak ti říkají kotě, já jsem za. Hele, já bych teda byla moc ráda, kdybyste mi vykal. Irena. Inteligent, který neumí mít autáky. Jo, ježišmarja. Je pro dnešní společnost úplně ztracený, vole. Martine, Martine, nechceš se večer stavit u nás? Ježišmarja, lituju, kamaráde, ale já mám dnešní večer úplně zadané. Proboha, co zase po mně chceš? Děti, děti, děti. Pořád rodit děti, jenom jako nějaká fabrika. Na mě se nikdo neohlíží. A co já? Co já? Já nic. Za rok jsem byl jednou v kyně a jednou tancovat. Jednou v kyně a jednou tancovat. No řekni, řekni, a to musíš sám uznat, co je tohle za život. Ty pořád jenom děti, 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 blázne, bláznivá. Prosím tě, nevíš, kam bysme je dali? Tak přece docela jednoduchý, uděláme palandy. No Magdo, fakt, to není vůbec nic těžkýho, kamarádi pomůžou a nahoře je volno. O těch svých kamarádech prosím tě přede mnou nemluv. Já bych za ty tvý kamarády nedala ani zlámanou grešli, ty bobečku. Proboha, snad tě nenapadlo, ty svatá, prosto to spolíhat na Marčina. O Martinovi přede mnou nemluv. Martin je teď nešťastný člověk. Martin nesmí domů. Martin spí v garáži. To mě nedojme, určitě tam nespí sám. Víš? Tak je to. Ale letos bude dlouhá zima. Tak ať se k nám nastěhuje. Tak, děcka. Haló, pro dnešek už toho bylo dost, alou domů. Rychle, pozor na toho malýho. No? A ne, abyste mi běhali v botech do světnice. Opatrně. Opatrně, to nesjedete. No, drž ho.
kde se tu bereš? Zbytek mi prominuli, Magdo. Kde je Martin? Už to nebydlí, Harry. 3 roky. Půjdeme domů, Magdo. Já teď budu odpočívat, Magdo. Ahoj. Kdo je to, Magdo? To? To je Harry Bush. Jednou se na něj půjdeme podívat do varieté. Pak uvidíš, kdo to je. Magdo. Magdo, neměli bychom se vzít? To si vzpomněl brzo, Bobečku. Kde pak? Mužské, jak se ožení, tak už z papučí nevyleze. Co pak nejsi takhle šťastný? Magdo. Martine. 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 Nemám čas. Můžu gratulovat. Nemohli bychom spolu mluvit někde o samotě a nehrát přitom lidem divadlo? To je darebák, že jo? To ti ještě neřekli, teď tu budeš mít auta. Ale neboj se, u mě si přijdeš na svý. Tady máš 15 000 za tvoji polovinu. A podepiš to. Kdo tě vytáhl z rejcárku do novýho baráku, ha? Podepiš to. Obyt mi nejde, potřebuju to. Třeba tě ho jednou nechám. Boston. No, tak podepiš. Stejně nejsou tvoje. Náhodou jsou. Tak chytrá jsem taky. Lajo, vymeď sajtnu, dolej volej a skovej madračky. Věci ti dal Irena do skřínky. Jestli chceš, můžeš se u nás stavit, Martine. Magda ti to vzkazuje. Koukej, kazda, já tu garsonku potřebuju, nutně, co nejdřív, rozumíš? Podívej, Martine, mě takový časový detaily nezajímají. Tak to bys měl. Počkej, jenom mě řekni, chceš okna do města nebo do zeleně? Do zeleně, to je jasný, že do zeleně, Irenka je na barvy. Irenka Pardálové přes svoje mládí, to je formát. To je ženská, která má jiskru na Irenku. Na Irenku. A pij se se mnou, kamaráde. Vždyť já vím, že jsem byl na tebe svině. To není pravda, Martina. Je to tak pro tebe lepší. Já si tam vydělám. Já vím, že jsem byl na tebe svině, kamaráde. Jsi, Martine, někdy nějakou ženskou rád? Jo. Magdu. Ale to už je dávno. Magdu, Magdu, Magdu. Ale tvůj osud je teď, Martine, Kateřina. Hele, Cína!
Na světě je tolik nadbytečných ženských, že když půjdou v šesti stupu porád do moře, tak ještě nakonec zbydou na každého mužského dvě. A já to teda nebudu, kdo přijde nakonec s prosinkem. Já teda... Co je? Doma jsem řekla, že se jdu ke kamarádce učit na přijímačky. Sína, v garáži je všecko v pořádku. V pořádku, Martine. Neřvi. Dal jsem tam ještě 3 deky navíc. Kdo je? Já, Magdo. No ne, Cína se vrátil. Byl v hospodě? Proboha, kde se zase touláš v tomhle dešti? Ježiši Kriste, mám já to s tebou trápení. Každý pořádný mužský by seděl doma. Ještě si uženeš zápal plic. Přemluval jsem Martina, aby se sem vrátil, ale on nechce za žádnou cenu. Dovez by mě až sem, ale dole je bláto. Ten by tě sem určitě zavezl a ty jsi ho určitě přemlouval. To jste celý vy, musky. A převlíkneš se tady. Tak mokrý mě dál nepůjdeš. Nezapomněl jste na štěňátka, pane Cíno? Je dobrý den, pane kanovníku, to víte, že nezapomněl. Čekám, až dostanu něco pěknýho. Jdu právě do knihovny a zrovna jsem myslel na vás. Jestli pak víte, pane kanovníku, že se u Martínka začínají projevovat hudební sklony. To byste ho měl vidět, když pustím rádio. Učiněný talent. No to by se mělo pěstovat. Známe z historie, že Bach učil své děti hrát ještě dřív, než uměli mluvit. A to byli nějací muzikanti. Víte, pane kanovníku, já mám někdy takový hrozný strach, že se to všechno ztratí. Že to všechno bude najednou zlý. A víte, já jsem nikdy takový strach neměl. To je hrozný, když si člověk uvědomí, že má co ztratit. Poraďte mi. Váš synovec vás má zřejmě nesmírně rád. Celou dobu se díval jenom na vás. Dal jsem mu také krásný svatební dar, svůj pokoj a svou pracovnu. Dnes jsem podepsal smlouvu i za vás, paní Kateřino. A smetana? To jsem si zjistil. Letos ho mají v Postonské filharmonii na repertoáru. Pojď odsud, Kateřino. Začneme znovu. Nemáme z čeho, Martina. Já jsem tak šťastná, Martina. Jemu dej, Harry, a pořádně! Ježiši Kriste, dej mu, co se do něj vejde! Mlaď ho do břicha, slyšíš? On je citlivej! Harry! Jdi po něm, Harry! Jdi po něm, už má na kahánku! Nauč ho slušnému chování! Ah!
Ani to mě. Harry. Stavit cápku. No. Nechte toho. Slyšeli jste? Nechte toho. Cínade. Jestli sem ještě jednou vlezeš, odvezou tě. Co se bude slavit? Vždyť je dneska Martinovi 40. No, tomuhle aspoň říkám pořádná večeře. Nemá ještě někdo chuť na kaviár? Samueli, ty máš rád šunku. Harry, ty zase uherák. Martin je na dorty. A Joška na chlebíčky. Protože Joška dostal celý talíř. Jak já k tomu přijdu? Ty máš krásný domov, Lajošku. Magda je z ženských, kterých si musí každý mužský vážit, že jo? Přátelé, připím na Magdinu krásu. Ať žije. To je fakt. Ať je krásná Magda. Ať je krásná Magda. Ať je. Magda, já už se teď nebojím, já už teď nemám strach. Lajo, něco ti řeknu. Ty jsi svatej. Ale já jsem parchant. To není pravda, Martine. Ale nech mě být. Není pravda. Je to pravda. Poslouchej, ty nesmíš být takový dobračisko. Lidi nemají rádi moc dobrý lidi. Rozumíš? A zvláště ne ženský. Ale Lajušku, já už tě to odnaučím. Budeme zase jezdit spolu, neměj péči. A pamatuj si, že já tě naučím žít. No, to ať je Martin! Na zdraví! Přátelé, a ještě jednou, na kamarádství! Na kamarádství! Na kamarádství! A na krásnou Magdu! Ano, Magdu! Počkat! Na Lajoško, na zdraví! Na hobla! Joška. A hobla! Hobla budáme! Hobla! Pane doktore, byla by ta kůže k mání? Že byste vejnar z Malešic. Jak to vy mě znáte? Já bych vám dal 5 za ní. Co byste mi dával? Dostanete ji určitě. Taková krásná koza. Už zase. Nechci už konečně ty svý šlechetnosti pro někoho jinýho. Taková kůže. Stojí to 5 pětek a on to chce dát nějakému pobudovi, o kterém vím z vyprávění. Proti víte se vznáší, čověče. Podívej se na svět normálníma očima. Vyhodíš tu mrchu, nahnu ji z kůží. Aha. Martine. Stal se zázrak, pánové. Asi jste to z ní vytřásli. Kdyby ležela v chlívku, nic by se bylo nestalo. Z právního hlediska je sporný, komu ta kůza zlata patří. Koza byla úředně prohlášena za mrtvou. Je to dobrý nebo špatný znamení? Jo, to já nevím, kamaráde. Ale kdybys chtěl, tak tadyhle Joška. Těhle věci podleháme zákonům vesmírným a ne lidským, přátelé. Světem hejbe gravitace a apogeum Marsu činí život nebezpečným, ale jen pro zvířata, přátelé, jen pro zvířata. My bysme měli vlastně za ně dostat ještě nálezný.
Hele, on tu má ještě na jednu. Víš, rád bych věděl, jestli nejsem na světě zbytečnej. To záleží na tom, jestli u tebe někdo nakupuje. Martine, kamaráde, opravdu řekni, má mě někdo rád? A co by ne? Magda, děti, psi, no, já. Tyhle dvě kuzlatáše vypipláš, tak za tebou taky budou běhat. Tak. Syna, ty jsi šťastný a bohatý člověk. Pojď sem. To s těma kuzlatama to byl hotový zázrak. Syna, zavolej do garáže, že na voze je nějaká porucha a že se dneska nikam nejede. Hodím je domů a hned přijdu. Halo, garáže. Martin Zach, ne tady Cína, ale Martin Zach vzkazuje, že mu prasklo péro. On lže tak blbě, že mu to radši každý věří. Víš, já si takhle vždycky představoval Františka z Assisi. Hele, do kšeftu za pult by se nehodil, kamaráde. To ne. Ježíši Kriste, já mu to řekl blbě, ono to není nebezpečný pro zvířata, ale pro lidi. Pojď domů, Magdo. Ne. Co tu ještě stojíš? To chceš, aby tě všichni litovali? Proč sem pořád chodíš? To snad pochopí každý, že už nechci domů. Krucifix, a mě se nikdo neptá, jaký mám s tebou život. Jednou za rok do kina, jednou na zábavu, hrgot! Kurva! Tak to se teda ozvala ta pravá. Každý toho děláme jinak, jeden za bukem a druhý před bukem. Já se hoď nemám za co stydět. Ha. Magdo. Magdo! Padej. Tak co, rozejdem se po dobrým nebo pozdím? Já nevím, co bych měl říct. Já jsem si jen strašně zvyk. Ženský chtěj pevnou ruku. Já nevím, co ženský chtěj. Ale stejně je to nespravedlivý. Magda tu má ještě rádio. Brzy vám zmizíme z očí. Oba, aspoň na rok nebo na dva. Buďte zdrav, pane Cína. Možná, že vás zabiju.
ještě nevím. Martin odjížděl a hned za rohem naboural. Já jsem mu říkal, aby do toho nelez, ale ty ho znáš líp než já. Otáhli ho někam do nemocnice, prej někam na krev. Snad mu to dobře dopadne, když má vlivnýho známýho. Ježiši. Otevřte se brány pekelné. Kdo je tady spravedlivý? Kdo je tady od srdce spravedlivý? Ani kdo, ani recekne. Já půjdu za tebou, divenko rozmila. Chtěl bych s tebou mluvit. Kateřino. V pondělí odjíždíme. Takhle jsem si náš první společný večer nepředstavovala. Takoví střízlíci jsou obzvlášť záludní. Tam u nás je jich dost, já je znám. Na to můžeš vzít jet. Tak půjdem spát. Jo, to by bylo kor nebezpečný. Usneš a on ti podpálí barák nad hlavou. Magdo. Odveď radši děti k Josefině. U něj musí být člověk připravený na všecko. Tak, vstávat, děti, hopla. Lájošek se zlobí, už vás nemá rád. Půjdeme k tetičce Josefině, tam, co vám strýda Joška dává vždycky prstýnky. Honem, šup. Rychle. Pojď sem. Hop. Jdem. Kde pak ženský? S těma se nedá žít po dobrým ani po zlým. To je odplata od dob, kdy se muskej propůjčil k prvnímu hříchu. No to rozumíš, no tak. Ráno bych ti vždycky vynes popel, došel nakoupit, já už ráno nedospím. No tak už ani pořád nemyslí. Ty se svou povahu k ženské nehodíš, rozumíš, že to jasný. Ty seš na ně příliš, no porušavdělej, rozumíš. Koně vraný, až na tu vojnu půjdu, a na tebe, moje milá, na tebe zapomenu. Na koníčka ty jada si vyskočí. Proboha, kde jsi byl? Na výstavě moderního sochařství. Máte to pivo? La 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 la.
slovo a je to hotový. Darling, darling, budeme spolu lítat na helikoptéře. Darling, velitel, to je můj známý, vážně. Darling, můžem spolu letět nahory, nahory, vážně. Nahory, nahory, Hodoníně, za boráčka mě vzali, moje vlásky na kratučko strihali, moje vlásky na kolena padali. Děti jsou v pořádku, můžeš být klidný. Josefínka se o ně postará jako o své vlastní, rozumíš? No, dal si jim několik prstínků a tahle ta koťa můžu dát na půdu, viď? Tak co se vlastně stalo? Já nevím. Ha, máme padáka a co? Oh, nice! Ty se nějak protlučeš, ale u mě je to jiný. Jo, u něho je to jiný. Já mýval horečky, ale do práce jsem přišel vždycky. No, to jo. Představ si, že by se to dozvěděli děti. Aha, představ si. Poslední pivo. Pardon, no, dej to sem. Pomožte mě ven. No. Yeah. Jako kluk jsem vždycky chtěl být herec. Co je uměl roli nazpaměť. Jenomže nikdy jsem se neodvážil promluvit. Člověk v životě někdy něco umí. A nemá k tomu holt odvahu. Nejvíc se mi líbily ženský role. Nebyste si mysleli něco o mě zlýho. Tam se říkají slova, které chlapi nikdy neřeknou. Ty, Lajošku, myslíš, že by se sem ten telefon dal zavést za týden? No a muselo by se to hled na poště podmazat, že jo? To by značilo, Samueli. Po telefonu se všechno líp vyřídí. Nemusí se lidem koukat do očí. Já třeba mám pro kšefty vyložený hlas. No a někdo zase v obchodu je ksichtem. Třeba jako můj táta. Ten prosadil celý život v kavárně. A já mu tam vždycky nosil poštu, kterou odpoledne dostával. A on mě vždycky říkal, pamatuj si, že musíš vypadat líp než artikl, který prodáváš. Vážně, kamarádi, nakonec musíte mě věřit. Telefon je pro nás nezbytný, pro všechny. Udělá se ti v noci špatně, zavoláš doktora. No prostě, šetří to čas, ne? Ježišmarja. Jo, vol si tady teskni, pojď ti naše želvičko malá, no. Není tady něco k jídlu? Magda měla vždycky spíšku úplně plnou. Harry! Nemáš doma pivo? Jo, mám. Už jdu. Počkejte, paní, neumíkejte. Co pak, stalo se vám něco? Nebojte se, bude vám s náma dobře, všechno dopadne. Čeho se mám bát, ty divoku? Řeknu vám, pánové, radši než cirkus mám varieté. Proč? Tam sedí lidi u stolu, pijou, jedí. No to je vši, jo. To víš, jo. Tam nejsem nikdy nervózní. Nemáš tady karty, příteli? Počkej. Tohle bych se nikdy nenaučil, že já to musím být zlodějský prostě. Ukážu vám, přátelé, trik. A jestli chceš, Cíno, naučím tě to. Hrál jsi už někdy karty? Pomalu, jednu nohu, aha, druhou, aha, prdelku. Pani, pojďte sem, mě se nebojte. Jedem, jedem. Tadyhle tu ruku se chyťte, tadyhle se chyťte, tak to je ono, pomalu dolů. Tak, chyťte jí, jo. No, jedem, hop, hop, no, hop, no, žádný, no.
Nemáš cigaretu? Já jdu, hop! Kluci, kluci, já se zblázním, já tu botu pořád ještě nemám. Kluci, kluci, neblázněte. Ježišmarja, já tu botu pořád ještě nemám. Přece mě tady nenecháte. Tak co jsi se zouval, blbče? Jo. Čau, Sleny. Čau, Julie. Tak do hajzlu! Pojď dolů. Snad už něco vymyslíme. Proboha, ale já nemám botu. Jak tam mám jít? To už je teď jedno. Zahoď ti a půjdeš, bos. No. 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 Ha. Paní, já jsem na něco ostrý šláp. Je ti líp? Mně je na vojně strašně smutno, paní. Je ti pořád ještě smutno? Bude mi zase smutno, ale to je teď fuk. Hmm. To máš pravdu. Teď je to fuk. Jak se vlastně jmenuješ? Pavel, ale mám bráchy Petra a Tomáše. Myslíte, paní, že mi to projde? Proboha, co ty tady? Co pak se stalo, Magdičko? Ahoj. To je dost, že ses taky jednou ukázala. Už jsme se dlouho neviděli. Já už jsem 3 roky ženatej a mám kluka. Neboj se, tatínku. Hele, Magdo. Hm? Jestli potřebuješ peníze, tak řekni. No tak Jardo, zkus jednou nebejt pes. Heleď, Horáček, zajdi k zadním vchodu a tam na mě počkej. Děkuju, soudru majore. Dovolte mi odejít. Jděte, Horáček, pro boha, jděte! Ty jsi pořád mladá, Magdo. Ty taky, tatínku. Ale... Jardo, Jardo, jak to všechno s náma bude. Já jsem vám říkal, že se to nemělo ptálet, mělo se to nést a než plouchat. A ty lájošku se zítra u mě stav. Plácnem si. 16 hrubýho. Platí? Jo. 16. Jo. Tak co, vezmeš si nebo ne? Koukej, Harry. Harry, podívej se. Já se ti do toho plést nebudu. Koukej! Harry, sluj, pojď, neutíkej nikam. Harry, pochop to, že já mám k tomuhle tomu cínovi své závazky. Tak co, vezmeš si ji. Ale i s dětma. Hele, já jsem jenom artista, rozumíš, jo? Jo. Všichni jsme jenom artisti. Sedni si. Sedni si a sleduj mě. Harry. A... Martine, já jsem artist. O čem je tady řeč? No, nebo mě.
Aleši, teď si tu budeme žít, jako v pohádce. Kuchyň bude společná, ale v pokoji to bude mít každý pro sebe. Nové, to byl vždycky můj sen. Mít loď s dobrou posádkou. Ty, Martin, nebudeš kapitán. Budeme tu mít telefon. Za týden. Stejně se všichni zas někam popachtíme. Krucifix. Pojďme odtud. Jo. Třeba do hajzlu. Chlapi se sejdou nakonec. Jedině v hrobě. No. Jinak na sebe nemají celý život čas. Věděl bych pro nás o jednom krásném místě. Martinku. Martinku, pojď tatínkovi, pojď. Martinku. Řekni táta. Prosím vás, pane kanovníku, mohl byste mu dávat hodiny? Sám jste tehdy říkal, že se s hudbou musí začít od malička. No ale musíme nejdřív vyzkoušet. Jestli Martinek má hudební sluch, tak pojď, chlapče, pojď. Co je vám, pane Cíno, že jste takový zamlklý? To víte, pane kanovníku, život je těžký. Kdo věří v Boha, dokáže tíhu života přemoci. Tak učí člověka Písmo svaté. A když nás Bůh zkouší skrze bolesti světské, ví moc dobře, co činí. Ježíš Kristus vám mnoho napoví. Hlavu vzhůru, pane Cíno, my všichni jsme v moci dobroty nebeské a z této moci není úniku. Víte, pane kanovníku, vám se to řekne. Vy máte svýho pána Boha, ale já nemám nic. Martinku! Martinku! Vy jste se vždycky mýlil, pane kanovníku. Kam chceš jít? Magdo. Tobě potom nic není. Kde jsou děti, Magdo? To jsou moje děti, takže ti po nich taky nic není. A nemyslíš si, že ty je najdeš? Martinka si neviděla. Co je ti potom? Stejně není tvůj. Magdo, vrať se. Bez tebe nemůžu žít. Už jsem ti řekla, bobečku, polip mě šosa, táhni! Proboha, ty tu ještě stojíš? Neslyšel? Táhni! Magda, já tě odtud nepustím. Tak ty mě chceš zabít? Ty? Tak zkus to.
udělej něco, jestli seš chlap. Ty svatý hrdino. Komediante.